Právě jsem si zapojil kabel k plus dvojce. Doufám, že správně. Na dvojce je ground, na pinu 4 kompozitní synchronizace, 6, 7, 8 by měly být barvy RGB, respektive pořadí v tomto. Černý, hnědý, červený drát, RGB, piny 7, 6, 8. Tak, hodlám připojit do tohoto RGB konvertoru. Zatím nemám signál. Používám k tomu starý VGA kabel. VGA mizerný. Tak, a zkusíme to na plus dvojice, která je téměř v továrním stavu. Jediná úprava je ACB stereo. Jinak nic. Žádný scan doubler, žádná K-Maus, nic. Tak. No, snad nic neutrhnu. Teďka někde jsem to měl napájač. Napájení z této osmičky použiju napájač od tiskárny DeltJet 340, dává 10 V, je to spínaný zdroj. Tak. A připojím. OK, máme RGB. Vida. Zkouším. Tohle byla nějaká automatika. A teď se snad dostanu do menu. Geometrie. Aha. OK, co udělá tohle? Jup, to má vliv na jas, výborně. Takhle už to vypadá trochu přirozeněji. S tím se taky moc dělat nedá. Nechám takto. Můžu zkusit zvýšit rozlišení. Tam pravděpodobně nebude viditelný rozdíl. Tak a teď se pokouším stisknout break a resetovat spektrum. Ups, což se mi zjevně podařilo. A barvy vypadají docela přijatelně. Zkusíme nějakou animaci, protože nemám připojené žádné zařízení. Tak obligátní scout ROM. Jdeme na pruhy. A taky to vypadá celkem přijatelně. OK, takže čínský GBS 8220 se s šedou plus dvojkou dá používat velice pěkně.